Rožnovská radnice rozjela nové internetové stránky strategie Rožnov.cz, na kterých lidé mohou najít, na čem město pracuje a co připravuje. Zajímavostí je samozřejmě i to, že vidíme na mapě Rožnova, kde jednotlivé investice jsou. Takže aniž bychom věděli, co se ve městě dělá, tak vidíme rozprostřenou mapu jednotlivých investic, tak aby si ji občan zkontroloval, že se neinvestuje pouze třeba do jedné části města. Lidé na webu vidí, kde se právě co buduje, v jaké fázi investiční akce je a mohou k ní připsat své náměty a připomínky. Průběžně jsme lidi, kteří se chodili ptát, co se ve městě chystá, anebo nás skontaktovali s novým námětem, informovali, že už tento web existuje, takže ty ohlasy jsou velmi příznivé a očekávám, že potom, co se to rozjede a lidé toho začnou více využívat, tak i v diskusích se zapo- do toho, abychom ty projekty měli ještě lepší. Stránka strategie Rožnov.cz nabízí i fotogalerie zachycující průběh i výslednou podobu projektů a také jejich cenu. Jednotlivé projekty jsou doplněny o GPS souřadnice, které se promítají vlastně do interaktivní mapy, takže občan může přehledně vidět, projekty, jak se, jak se dějí nebo děli, nebo co se vlastně bude dít na mapě v souvislosti s jednotlivými místy. Na portálu jsou také odkazy na strategické a koncepční dokumenty města. Nová webová stránka nabízí kromě informací i možnost zapojit se do plánování budoucích investičních akcí ve městě a vytváření strategie rozvoje Rožnova pod Radhoštěm.